práce žije, šikovný kutil, jmenuje se Dráťa, má vercajk v dílně a zlaté české ruce. Dráťa šikovný kutil, každé ráno vstává s pívkem v ruce a láskou se dobra dává, televize, mixery a počítače, všechny ty... Já vás zdravím, přátelé, já jsem Drátinka. No, hurá, no, sice to trochu chladí. Malá lednička do auta. Asi tady straší. Měl jsem to celou noc zapnutý na studeno. Měl jsem tam strčený pivo. Z toho piva je polívka. Jo, je vařící to pivo. Takže v létě vařící pivo, dokonalý, no. Pojďte se podívat na další věc. Motor je na svém místě, to je další věc. A zkouším tam nasadit tuhle trubku. Zkouším různé polohy. Pořád nejde tam. Lukanu nemám. Takže... Když se nad tím zamyslím, ano, studoval jsem pár měsíců gynekologii, ale to je pár měsíců do roka. A hlavně jsem studoval 3 roky strojárnu. Takže já vím, že ta mašina má na houby závit. To vám říkám zcela upřímně, jako odborník. Protože tam na tom byl hrubý závit a tady je jemný závit. No jo, no. Takže, bohužel, budu muset sepnout nějak Drátěnkův mozek a něco vymyslet. Buď dojet do železářství a koupit jemný závit, anebo to nějak napatlat tady. No, provizorně. Tak, bazéncem. Takhle vystužil, tady jsem natočil tu původní trubku, která k tomu teda byla. Tady jsem to stahnul, jak vidíte, těma železnýma vokama. No a tady... jsem k tomu chtěl právě natočit tohleto a ono to má tlustý závit. Jo, má to tlustý závit. A, nebo tlustej, má to, no prostě ten silný závit a tady patří, jestli to vidíte, já nevím, jestli to ta kamera vidí, jemný závit. Tak jsem šel a objednal jsem jemný závit. Tak se pojďte podívat, jak to dopadlo. Tak, dopadlo to teda tak, že já přijel do obchodu, dejte mi tohleto, akorát jemný závit. Možná tenhle ten střed, asi o milimetr menší. Tenhle střed o milimetr menší, jinak stejný průměr, všechno, akorát malej závit. Jemný závit. Pán mi teda dal tohleto. Tak a když si to dáte vedle sebe, tak už ten rozdíl vidíte, jo. Ale mně to taky nedošlo, pánovi asi taky ne, to se stane. A já jsem pak přijel domů a no, to tam nejde. Tak to zítra zase vezu reklamovat, ať mi tam dá jinou matici na to. On mi prvně dal tenhle ten silnej, a teď říká, no, jenže na tyhle malý matky musí být i malej tenhle ten, no. A mně to taky nedošlo, že chci větší matici, no prostě, víte co, protože já, mně to lehko nedošlo, protože já to objednávám všechno z internetu. Objednal jsem si ten skleněný takovej ten, to koleno, průhledný.
To jsem objednal z internetu. Na to jsem objednal matici. Tu jsem objednal taky z internetu. Akorát jsem netrefil těsnění, ale to nevadí, protože těsnění je tam původní. Ale tak jsem tam natočil. Normálně mi to, na to mi to normálně pasovalo. Jo? To koleno na to pasuje, i ta matice, kterou se to dotahuje, ta tam hezky pasuje. Objednal jsem do toho i košíček, to je ten košíček, co zachytává ty hrubý nečistoty, ten má být právě pod tím průhledným kolenem. Ten tam pasuje. Ten tam pasuje. A tohle, to tam nepasuje. Člověče. Kdyby to bylo obráceně, kdybych to koupil v kamenném obchodě a ono by to tam pasovalo a já to koupím na internetu a ono to tam nepasuje, tak to bych pochopil. Ale ono to bylo v obráceně. Já to koupil na internetu a ono to tam pasuje. A já to koupil v kamenném obchodě a ono to tam nepasuje. Hm? Ale taky to se stane, no. Tak prostě nikomu za to hlavu nenasazu, abyste si nemysleli, že tady pomlouvám nějaký prodavače. To ne, prosím vás. I já, kdybych byl tím prodavačem, tak se prostě taky spletu. Jo, takže prostě... Jo, takže nikomu psí hlavu nenasazu. Takže jo... Takže tohle byla asi tak ukázka všechno, abyste viděli, kam ten motor, se kterým jsem se mordoval, patří. A ještě v nějakém videu vám potom řeknu, jestli to teda jako fungovalo nebo nefungovalo. Akorát jsem zjistil, že to má krátký špagát přívodní, tak jsem tam dal prodlužovačku, ale to už je to nejmenší prodlužovačka. Jinak jako uvidíme, no, jak to bude fungovat.